Dobrý den, vážení diváci, je tady 50. týden roku 2004 a s ním i obrazové zpravodajství, které pro vás připravila Strakonická televize. Tentokrát vám kromě jiného nabídneme tyto příspěvky. Slavnostní atmosféru vánočních svátků přiblíží už v těchto dnech výstava v kapitule hradu nazvaná Hoj ty štědrý večere. Krátké obrazové zprávy informují například o dalším rozšíření kamerového systému ve Strakonicích i o netradiční učební pomůcce, kterou vytvořili děti ze základní školy Dukelská. A sportovní reportáž se zamýšlí nad budoucností strakonického basketbalu. Zastavit se v předvánočním schonu, zaposlouchat do lidových kolet a zavzpomínat na nejkrásnější svátky v dobách našich babiček. To vše nabízí tradiční vánoční výstava, na jejíž vernisáži nechyběla naše kamera. Kapr na černo, lití olova, hvězdičky z rozkrojených jablek, rybí šupiny pod talířem. Kdo by neznal staré vánoční zvyky, na které mnozí pamatují dodnes? Právě lidové tradice a obyčeje, kdysi dodržované zejména o štědrém dnu, jsou hlavním tématem výstavy nazvané Hoj ty štědrý večere. Expozici v kapitulní síni připravilo Muzeum středního Poltaví, které na vernisáž pozvalo muzikanta Jakuba Kydličku. Erbenovu baladu Štědrý den přednesl Jan Tříska. Myslíte si, že v současné době přetrvává hodně vánočních zvyků? Já si myslím, že moc ne, ale po roce 89 určitě nastalo určité uvolnění. Myslím si, že do hodně rodin se vrátil vedle vánočního stromečku a dárečku, především betlém, a přece jenom některé ty staré zvyky se začaly oživovat nebo dodržovat. Výstava provází návštěvníky celými vánočními svátky. Začíná už 30. listopadu svátkem svatého Ondřeje, kdy se lidé snažili předpovědět svoji budoucnost. Nechybí obchůzkové postavy Perchta či Mikuláš, ani mikulášský trh, který se dříve konával 6. prosince. Připomenutí starých tradic vyvolalo u návštěvníků řadu vzpomínek. Vyvstal mi veršík, teď když se mluvilo o tom Ondřeji, když jsme byli mladí, tak jsme říkali, ty můj svatý Ondřeji, prosím tebe potají, ať se mi ve snu zjeví ten, kdo je za mužem přisouzen. Ze svého dětství si vzpomínám opravdu na takové ty jednoduché Vánoce a o to bylo krásnější, kdy tam ty jablíčka si rozkrajovaly, ty svíčky, a jako děvčata jsme házeli ty střevíce, že jo. No a jako, i pak už jako větší, tak se třáslo tím plotem, kde se ozve ten pes, protože pocházím z Moravy. Jo. Největší pozornost zejména dětských diváků poutal již tradičně unikátní pohyblivý betlém Františka Malého, který se o vánočních svátcích v kapitulní síni trvale zabydlel. Žáci základních, mateřských a speciálních škol regionu vyzdobili své vánoční stromky v ambitech hradu. Právě v dětech vyvolala výstava řadu příjemných představ. Jíme kapra, zpíváme vánoční koledy a pouštíme lodičky po vodě. No tak jíme doma rybí polívku, někdy se koupíme kapra. Co by si přál od Ježíška? Tak hodně mašinek, nějaký autíčko a hodně starý mašiny auta. Důležitý pro nás bylo to, že se sešla velká rodina, to je asi tak největší zvyk pro nás vánoční. Takže babičky, dědečkové, všichni jsou u jednoho stolu. Součástí výstavy jsou dva instalované interiéry, venkovský z 19. století a městský interiér z první poloviny 20. století. Návštěvník si tak může názorně představit, co ze starých zvyků zůstalo zachováno, které upadly v zapomnění a co nového vývoj ve společnosti přinesl. Já si myslím, že právě Vánoce a adventní čas je obdobím takového určitého sklidnění, kdy by ta rodina se měla dát více dohromady, kdy přece jenom rodina, i když je rozeseta třeba po světě nebo po různých krajích, tak o Vánocích se vrací domů. A Vánoce ne nadarmo říkáme, že jsou svátky rodinné a svátky pohody a klidu. Vánoční výstava, která potrvá do 30. prosince, je místem k zastavení a zamyšlení. V předvánočním schonu tu mohou návštěvníci zapomenout na každodenní starosti. Do 23. prosince bude otevřena i zámecká galerie. Zde vánoční atmosféru připomínají předměty zcela soudobé. K vidění je suchá vazba květin Hany Váňové a keramika Radka Žemličky. A s vánočními svátky souvisí i další zpráva. Kolem 400 lidí se sešlo před Strakonickou radnicí, aby se společně zúčastnili slavnostního zahájení adventu.
Sváteční náladu přítomným v začátku zpříjemnil pěvecký sbor dětí ze základní školy Františka Ladislava Čelakovského. Součástí programu bylo i vyhlášení výsledků soutěže o nejhezčí pohlednice ze Strakonic, kterou pořádalo informační centrum. V kategorii dětí do 6 let vyhrála Stanislava Košáková, v kategorii do 10 let Alena Košáková. Prvenství do 15 let patřilo Haně Písaříkové a mezi dospělými se nejvíce dařilo Aleně Košákové. Potlesk přítomných patřil i chorálům úspěšného sboru Vokalissimo ze Strakonického gymnázia. Vyvrcholením malé slavnosti bylo Boží slovo a požehnání adventnímu věnci, které vykonal děkan strakonické farnosti Viktor Friedl. Svíčky od zapáleného adventního věnce pak mezi přítomné roznášela skupina dětí převlečených za anděly. Ze všech jihočeských okresů se lidem žije nejhůře na Strakonicku. K tomuto zjištění došel deník Mladá fronta Dnes po srovnání nejrůznějších aspektů. Hodnocení posuzovalo několik kritérií, například výši hrubé měsíční mzdy a starobního důchodu, dále věk dožití, počet lidí na jednoho lékaře, výši nezaměstnanosti, počet zemřelých na rakovinu, ceny bytů, úroveň kriminality a kvalitu životního prostředí. V rámci jižních Čech získalo prvenství Českobudějovicko, následují Prachatice, Tábor, Český Krumlov, Jindřichův Hradec, Písek a Strakonice. V celostátním žebříčku skončilo Strakonicko až na 53. místě, zatímco České Budějovice byly druhé a Prachatice páté. Problémem Strakonicka je nízký věk dožití, pouhých 77,3 roku, což je vůbec nejméně v jižních Čechách. Kvalitu života podle hodnocení Mladé fronty Dnes snižuje i vysoký počet lidí na jednoho lékaře, přesně 350 pacientů. Donedávna byl železniční přejezd za Strakonicemi ve směru na Radomyšl jedním z těch, na kterém nebyly nainstalovány závory ani signalizační zařízení. Dnes už se tu automobilisté nemusí velmi pozorně rozhlížet jako dříve. Větší bezpečnost řidičů i cestujících vlakem zajišťuje světelná signalizace, která u železniční zastávky Řepice byla uvedena do provozu právě v těchto dnech. 6 bezpečnostních řetízků nainstalovali zdarma seniorům strakoničtí strážníci. Pokračují tak v realizaci senior programu, který pamatuje na větší bezpečnost starých lidí. Podle strážníka Martina Dvořáka se v okresním městě průběžně objevují podobní prodejci a podvodníci, kteří osaměle žijící důchodce záměrně vyhledávají. O další 4 kamery byl rozšířen monitorovací systém ve Strakonicích, který strážníkům městské policie pomáhá odhalovat pachatele nejrůznějších přestupků a trestných činů. Nové 4 kamerové body jsou umístěny na sídlišti Mír, na Palackého náměstí, na křižovatce ulic Ellerova na Ohradě a v Dukelské ulici. Tyto kamery byly zakoupeny a uvedeny do provozu v rámci druhé etapy bezpečnostního kamerového systému. Na tuto akci přispělo částkou 700 000 korun ministerstvo vnitra, přibližně 1 milion doplatilo město ze svého rozpočtu. Velitel městské policie ve Strakonicích Milan Michálek připomněl, že už vloni se do provozu podařilo uvést první etapu monitorovacího systému, kterou tvoří rovněž 4 kamery sledující zejména městské centrum a prostor vlakového i autobusového nádraží. Bezpečnostní kamery dosud ve více než 100 případů upozornily strážníky na přestupky proti veřejnému pořádku a městské policii pomáhají i v případech nesprávného parkování. Obrazový záznam už mnohokrát při své práci využila rovněž policie České republiky. Netradiční učební pomůcku vytvořili děti ze základní školy Dukelská ve Strakonicích. Z podnětu zdejší učitelky zeměpisu Libuše Půtové vznikla na trávníku mezi školní budovou a tělocvičnou mapa České republiky z písku. Větve z jehličnanů představují souvislé lesní porosty. Na mapě v měřítku 1 ku 32 tisícům je modrým provázkem vyznačen i 15. poledník východní délky, který určuje středoevropský čas. Na kovových terčících, které lze na mapě různě přesouvat, jsou pak uvedeny místopisné názvy, například jména měst, významné památky, chráněná území i význačné geomorfologické body. Školáci si tak mohou neobvyklým způsobem ověřit, jak jsou na tom se zeměpisnými znalostmi. Práce Strakonické televize zajímala žáky základní školy Jiřího z Poděbrad natolik, že se vydali do kulturního domu na exkurzi. Při prohlídce studia je překvapilo, kolik televizní techniky se vejde do relativně malé místnosti. Děti chtěly vědět, kolik různých činností a času se skrývá za natočením jedné 3minutové reportáže. Vyzkoušeli si také moderování v záři reflektorů a za pomoci čtecího zařízení. Dobrý den, vážení diváci. Vezmeme listopad
listopadové. Došlo i na diskuzi o programové skladbě. Školáci by podle svých slov uvítali v místní televizi více zpravodajství z kultury. Exkurze žáků do prostor regionálního studia jsou jednou z akcí, kterými Strakonická televize navazuje těsnější spolupráci se základními školami. V první polovině prosince navštíví televizní studio již podruhé školáci z Čestic. Podzimní část soutěže zakončili strakoničtí házenkáři a házenkářky. Oba druholigové týmy si zatím vedou úspěšně. Ženy jsou na třetím místě, když mají stejný počet bodů jako vedoucí Kobylisy. Muži jsou sice čtvrtí, ale na lídra tabulky Sokol Plzeň Košutka ztrácejí pouhý bod. Úspěšně si počínají rovněž druholigoví hokejisté HC Strakonice. I přes porážku v závěrečném utkání základní části soutěže ve Žďáru nad Sázavou vstupují do Nadstavby z výborné třetí příčky. Nadstavba druhé hokejové ligy startuje tento víkend. A máme tady tradiční sportovní reportáž. Kvalitní výkony zatím předvádějí prvoligové basketbalistky Strakonic. Po 9 odehraných zápasech byly Jihočešky šesté se ztrátou pouhých 2 bodů na třetí Hradec Králové. Nejvíce ovšem těší fakt, že v týmu trenéra Petrovického se stále více prosazují mladé hráčky, které jsou pro strakonický klub velkým příslibem do budoucna. Když předčasem ze Strakonic odešla Jana Kličková, z rodinných důvodů tým opustili Vondříčková i Macková a zdravotní problémy měla Bernasová, kdekdo se začal obávat o další existenci strakonického basketbalu v nejvyšší soutěži. Trenér Martin Petrovický totiž do týmu musel narychlo zapracovat několik mladých hráček, jejichž prvoligové zkušenosti byly minimální nebo vůbec žádné. Lenka Dušková, Michaela Drachovská, Martina Drahotová či Alena Podskalská však svými dosavadními výkony dokazují, že si je trenér Petrovický nevybral náhodou. Hlídáme jenom, aby prostě toho nebylo na ně moc, ale přesto zatím vydrželi a je to pro ně přínos určitě. Ta první liga je určitě posunula někam dál, je to vidět i v té hře a to si myslím, že je pro ně jako pro hráčky hrozně pozitivní. S trenérem Petrovickým souhlasí i jeho předchůdce a dlouholetý kouč reprezentace Miroslav Vondřička. Připomíná, že strakonický basketbal v minulosti vychoval několik žen a juniorek, které startovaly na olympijských hrách a světových i evropských šampionátech. A také v současnosti strakonické odchovankyně úspěšně působí v jiných ligových klubech. Například Vojtová hraje za Spartu, Kličková v USK Praha a Jonová reprezentuje Trutnov. Proto je Vondřička z hlediska budoucnosti basketbalu ve Strakonicích optimistou. Máme na to, nebo umíme to tak vychovat, aby tu první ligu jsme zachovali ze strakonických hráček. Dokladem trenérových slov je třeba Lenka Dušková. Nyní zároveň působí ve třech soutěžích. Hraje extraligu starších dorostenek, stejně jako druhou i první ligu žen. Samozřejmě, že na prvním místě je teď první liga žen, kde bych se teda chtěla udržet a všechno závisí vlastně na tom, kam se dostanu na vysokou školu, jestli se někam teda dostanu. A pokud by to bylo jenom možné, tak bych chtěla zůstat ve Strakonicích. Vrstevnice Duškové, 18-letá juniorská reprezentantka Michaela Drachovská, donedávna pravidelně nastupovala jen k utkáním družstva starších dorostenek a k zápasům druholigového týmu Strakonic. Vzhledem k velmi dobrým výkonům, které předváděla, však byla tato nejlepší jihočeská basketbalistka do 18 let zařazena i do prvoligového kádru. A jak sama říká, za 2-3 roky ji mohou následovat i její mladší spoluhráčky. Já si myslím, že určitě mezi mladšíma, mezi velký naděje patří Lukešová a celý tým mladších dorostenek je velmi nadějný. Družstvo mladších dorostenek v minulé sezóně ještě mezi staršími žačkami získalo zlato na přeboru České republiky. Děvčata trénuje Petr Martínek, který je současně asistentem kouče Petrovického u prvoligového týmu. Martínek připouští, že ročník 1989 má řadu hráček, které jsou velice zdatné a mohly by v budoucnosti doplnit družstvo žen stejně, jako se to povedlo generaci Drachovské, Duškové či Podskalské. V mladším dorostu máme v kategorii kadetek, to je ročník 89, se nám pohybují 4 hráčky v reprezentaci, v širším výběru a v užším jsou to 3 hráčky. Je to Tomanová, Ovsíková a Lukešová. Vážení diváci, a na závěr bych vás chtěla pozvat na 2 vánoční koncerty. Ten první, ve kterém vystoupí Prácheňský soubor, se koná v úterý 14. prosince od 19:30 ve Strakonickém domě kultury. Tamtéž o den později, tedy ve středu 15. prosince, už v 18 hodin začíná vánoční koncert pěveckých sborů Strakonického gymnázia, základní školy Jezárka a základní umělecké školy Strakonice.
A to už je z našeho vysílání pro tento týden opravdu všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se opět brzy na viděnou při sledování obrazového zpravodajství ze Strakonicka.